jste sice mladá lékařka, ale už máte v chrudimské porodnici, dá se říct, inventární číslo, protože tady sloužíte čtvrtým rokem, ale Štědrý den jste sloužila poprvé. Tak jaké to bylo? Tak být s rodinou, rozbalovat dárečky, plnit se cukrovým a práce s kostma lotka by bylo příjemnější, ale já doufám, že to vynahradím dneska. A jak taková služba opravdu probíhá, nebo probíhala ta dnešní služba? Miminek se vám narodilo poměrně dost tři, všechno to jsou dámy, takže tři malé princezny, takže jaké to bylo? Tak na porodnici byl relativně klid, tady jak říkáte se narodili tři krásné zdraví holčičky a sloužili jsme se skvělýma kolegyněma, jak nahoře, tak dole, takže služba víceméně skvělá. My tady vidíme paní Hluchníkovou, ta má inventární číslo daleko nižší než vy, protože tady na všechny svátky, když jsme tady natáčeli, tak vždycky tady byla paní kolegyně Hluchníková, to je zkušená sestra. To je. Tak je to dobré. A paní kolegyně tady byla taky ta druhá. Tady máme všechny zkušený a šikovní. Co byste vzkázala všem miminkům, ale i všem lidem dobré vůle do nového roku? Tak klasika, ono to bude znít jako kliše, ale hlavně hodně zdraví, pohody, rodinné a i trochu toho štěstí, to je potřeba. Ano, je to tak. Já poslední dobou jezdím na Slovensko si oddechnout. Včera vlastně po službě, protože jsem sloužil na 24. v poledne jsem odcházel, tak mě čekalo 250 km na poměrně zledovatělých silnicích. Tak jako každý rok, tak i letos na Štědrý den jsme měli na dílku, tentokrát to byly tři princezny, tak jak jste řekl, byla to Simona, Matilda a Liliana Ellen, takže velmi zajímavá jména a podstatné je, že všechny tři princezny jsou zdravé a všechno bez komplikací. Tohoto jména, tak tam takových děvčat máme hodně a musím říct, že jsem velmi rád, že tam mám tak konsolidovaný a stabilizovaný tým a hlavně bych jim chtěl poděkovat za tu práci, kterou odvádějí, protože novorozenecké sestry i porodní jsou sehraný tým a výrazným způsobem zajišťují to, že u nás ženy velmi rády rodí a že ty porody přibývají. Ano, to si myslím, že je další záležitost, protože velmi často se děje, že lékařky radši rodí v jiné porodnici a vzhledem k tomu, že naše porodnice má velmi dobrý zvuk, tak paní doktorka porodila vlastně den před Štědrým dnem, tak porodila taky velmi hezkou a zdravou holčičku, takže jsem tomu rád, že jsou obě dvě v pořádku. A samozřejmě jako primas oddělení se budu těšit a budu rád, aby mě brzo nastoupila na dětské oddělení. Samozřejmě to je s nadsázkou, protože je důležité, aby si užili obě sebe na mateřské. Tak
plán v letošním roce se plní velmi dobře, já jsem spokojený. Důležité je, že se plnil bez jakýchkoliv výkyvů. V tuto chvíli máme 1123 dětí za celý rok, ještě nám chybí zhruba týden, což se může narodit ještě kolem klidně 20-30 dětí, tak uvidíme. V loňském roce jsme měli zhruba o stovku dětí méně a v tuto chvíli atakujeme rekord z roku 2014, kdy jsme měli 1135 dětí, takže je velmi pravděpodobné, že buď to rekord vyrovnáme, nebo ho i lehce překonáme, ale ono o ty rekordy nejde, já jsem velmi rád, že na to, jaká jsme porodnice, tak u nás rodí tolik lidí a hlavně dlouhodobě, protože my se můžeme pochlubit, že vlastně sedmý nebo už osmý rok za sebou máme více jak 1000 porodů a to se může takto pochlubit málo která okresní porodnice.